Tak jo, ahoj, já jsem Honza, jsem z Microsoftu. Rád bych vám tady dneska představil Microsoft Azure a jak ho můžete užívat vlastně pro vývoj v PHPčku. Já sám jsem se pohybuju v PHPčku asi nějakých 6 nebo 7 let. Začínal jsem naprosto bez frameworků, taková nulová znalost, předpokládám, že to všichni znáte, asi když o tom nic nevíte a učíte se, děláte v tom nějaké malé projektíky, hrajete si a pak přecházíte postupně dál. Vyvinul jsem nějaké aplikace, ty aplikace byly vlastně poměrně, byly to prakticky API a ty API komunikovaly s nějakými virtuálními světy a začínal jsem to hostovat prvně na českých hostinzích, to zná ICCZ, pak jsem přešel na nějaké placené. No a došlo to k tomu, že ze všech hostingů mě vyhodili, jelikož nebyli schopni třeba utáhnout 60 požadavků za vteřinu a často se to i násobilo, jelikož tam bylo nějaké polování a takovéhle věci. A to se bavíme o roce 2008, takže nějaké websockety tam moc neexistovaly. No a postupem času jsem začal objevovat nějaký cloud, zjistil jsem, že existují VPSka, že se dá hostovat vlastní server. No a díky tomu vlastně jsem narazil i na Microsoft Azure. Máme tady na světě spousta cloudových providerů. Máme tady samozřejmě Amazon, máme tady Rackspace, jsou tady nějací čeští poskytovatelé. Já bych chtěl mluvit o Azure. Nechci mluvit o infrastruktuře, to znamená o tom, že si budete vytvářet vlastní servery, ty servery si budete instalovat, budete si nějakým způsobem spravovat, ale chtěl bych mluvit o platformě. To znamená to, že vlastně ten cloudový poskytovatel vám dá platformu, kde máte, stará se za vás o operační systém, o aktualizace, nemusíte řešit prostě to prostředí a staráte se pouze o tu vaši aplikaci a neřešíte nějaké věci kolem. Tedy Microsoft Azure. Microsoft Azure nabízí přes 50 služeb. My se zaměříme na webové aplikace primárně. Pak se podíváme na úložiště a také na identitu, což jsou takové tři hlavní pilíře, které jsem vybral pro tuhletu přednášku. Dalších služeb je spousta, pokud máte zájem, tak se určitě na to koukněte, je to hodně zajímavé. Tak, co se týká Azure jako takového, tak Microsoft má po světě více jak 100 datacenter. Ta datacentra jsou ve 24 regionech. V současné době se ještě dalších 6 regionů zprovozňuje a měly by být spuštěné do konce roku 2016. Jenom jakoby poznámka, tak těch regionů dohromady je vlastně více, než má Amazon s Googlem, takže je to opravdu obrovské vlastně množství lokací, kde si můžete vybrat místo pro provozování té vaší aplikace. Česká republika tam v současné době není, jakoby co se týká regionů. Staví se datacentrum v Německu, to znamená nejbližší bude někde datacentrum u Berlína. Nejbližší je buď Amsterdam, nebo Dublin. Jo, myslím si, že ten Amsterdam. Existují i nástroje, vlastně, kterými si můžete změřit, odkud máte kam nejlepší ping a ty služby jsou jakoby nejrychleji dostupné. Tak, budeme mluvit tedy o Azure App Service, což je služba, platforma, která vám umožňuje hostovat webové aplikace. Jenom pro představu, Azure App Service využívá spousta firem, vypíchl bych Skype, jelikož Skypeový vlastně frontend běží v PHP a ti také běží vlastně kompletně na Azure. A ještě nějaká čísla, tak Azure odbavuje více jak 3,6 miliard požadavků denně, běží v něm více jak 700 tisíc hostovaných aplikací a využívá ho 225 tisíc a více zákazníků. Tak, co se týká Azure, tak když si řeknete Microsoft, tak určitě se vám představíte si .NET, představíte si vlastně všechny Microsoftí služby, které nabízí. V Azure je možné běhat jakýkoliv programovací jazyk prakticky. Azure je velmi otevřený, co se týká programovacích jazyků, to znamená, můžete tam běhat .NET, můžete tam běhat Python, Node.js, Java a samozřejmě PHPčko. Není to tedy omezené, můžete tam rozběhat prakticky jakýkoliv jazyk, který vám běží pod ISkama ve Windowsech.
Do Azure můžete nasazovat, do toho Azure Web Apps můžete nasazovat aplikaci pomocí standardně FTPčka, můžete využít Microsoftí protokol Web Deploy nebo můžete nahrávat pomocí HTTP. Také můžete využít Continuous Integration pomocí Visual Studio Team Services, GitHubu, Bitbucketu, nebo můžete využít vlastní Git server a publishovat tam vlastně z vlastního serveru. No a pak jsou tam taky cool možnosti, to znamená, můžete publikovat aplikaci přímo z OneDriveu nebo z Dropboxu, anebo ji pak nahrávat třeba i přes debugovací konzoli. Tady jenom takový ukázkový proces, jak vlastně ten postup vývoje v Azure vypadá, to znamená, napíšete nějaký kód, ten kód třeba čeknete na GitHub, následně tam proběhne nějaký build, to znamená třeba vlastně při nasazení se dá se říct, že se stáhnou knihovny z Composeru, vlastně Azure to bere jako vlastně buildění té aplikace, následně se to nasadí na nějaký slot, proběhnou třeba nějaké automatické testy v rámci Continuous Integration, otestujete pak tu aplikaci manuálně, jen by mě zajímalo, kdo z vás testuje aplikaci, ale ne v produkci. Tak, jo, to znamená nějaké testy na té aplikaci a pokud je ta aplikace v pořádku, tak ty sloty přepnete a vlastně tu aplikaci pak nabízíte vašim zákazníkům, dále ji monitorujete a zase se vracíte zpátky k vývoji. Začnu u těch slotů, což je, myslím si, velmi zajímavá funkce Azure. Vy máte nějakou webovou stránku, která v tom Azure běží, no a teďka si řeknete, uděláte další branch v Gitu a chcete přidat nějakou funkci do té aplikace. Tak budete testovat samozřejmě tu appku lokálně, vyvinete tu feature, no a teďka ji potřebujete někam nasadit. Nejjednodušší cestou je vytvořit druhý slot, do kterého třeba zase z Gitu nasadíte tu specifickou branži. V tom staging slotu budete testovat tu aplikaci. Pokud se vám ta aplikace zdá samozřejmě v pořádku, tak můžete přejít o krok dál a vlastně ty sloty prohodit a najednou vlastně všichni uživatelé budou chodit na tu novou verzi té aplikace. Ale je tam druhá možnost a to je testování v produkci. To znamená, vy vytvoříte tu aplikaci do toho staging slotu, ten staging slot nějakým způsobem otestujete, pro vás už to funguje, a pak řeknete, že 20% uživatelů má chodit na ten staging slot, to se dělá na základě sessionu, a ostatních 80% chodí na ten klasický produkční slot. Pokud se něco stane, nastane nějaká chyba, tak automaticky ti uživatelé jsou přesměrováni zpátky na ten produkční slot, vy dostanete nějaký report, alert, co si nastavíte a můžete tu aplikaci dál ladit, nebo to opravíte a budete vlastně a ty sloty pak standardně prohodíte. Azure také nabízí takzvané webjoby, což je obdoba cronu. To znamená, uložíte třeba nějaká data do queue a tu queue pak na pozadí zpracováváte. Velmi zajímavou věcí je automatické škálování. Pokud máte třeba nějaké virtuály, tak ten virtuál můžete škálovat vertikálně, to znamená, můžete přidávat ramku, jádra, procesorů a vlastně zvětšovat ten výkon. Ale Azure se soustředí hlavně na horizontální škálování, to znamená přidávání instancí. Vy můžete vyškálovat až na nějakých 50 instancí a pokud byste jich chtěli víc, tak je potřeba kontaktovat podporu, aby vám mohli zvednout ten limit, což si myslím, že je opravdu hodně. To škálování můžete nastavit třeba na základě vytížení toho serveru, to znamená procesor, ramka, operace na disku, síť, počet uživatelů, no a nebo třeba v aktivních hodinách. Nebo si to škálování taky můžete naskriptovat sami na základě toho, že třeba víte, že o Vánocích vám tam chodí víc uživatelů, tak si na pozadí třeba postavíte ještě nějaký machine learning. Tak. Teď už se dostáváme konkrétně k těm PHPčkovým funkcím, takže asi takovou první zkušeností, kterou bych rád s vámi sdílel, tak je přenos vlastní aplikace. Já jsem vystřídal tedy s mými aplikacemi spoustu poskytovatelů a vlastně jsem přecházel mezi nimi, různě jsem řešil konfiguraci PHPčka, že řešíte PHP iny, řešíte extensiony. To stejné, jak když přecházíte do Azure, není tam nic komplikovaného, zvolíte si verzi PHP, nakopírujete aplikaci a můžete pokračovat. A můžete využívat vlastně jakoukoliv cestu vývoje, na kterou jste zvyklí, Azure prakticky všechny podporuje.
Jak jsem říkal, tak ještě zhrnutí za ten Azure pro jakoby za ty websitey, tak je to dedikovaná izolovaná infrastruktura, to znamená, jste tam oddělení vlastně v rámci virtuálu, v rámci Hypervíčka od ostatních zákazníků. Můžete dosáhnout obrovského škálování, to znamená, jak jsem říkal, 50 instancí. A tak je to samozřejmě bezpečné, jelikož třeba pokud chcete s vaší aplikaci vypublikovat pouze nějaké firmě, tak to můžete udělat pomocí VPNky, takže ta aplikace třeba nebude dostupná ani jakoby přímo z internetu. V současné době Azure podporuje následující verze PHPčka. Ode dneška nebo od včerejška přibyla možnost nativně využívat PHP 7. Do té doby to bylo potřeba instalovat jako rozšíření, které vytvořila komunita. Můžete si také donést vlastně naprosto vlastní verzi toho PHPčka, to znamená, když si ji zbuildíte sami nebo něco takového, tak si ji tam pak následně můžete nasadit, není tam žádný problém, můžete běhat jak x86, tak 64-bitovou verzi toho PHPčka. Azure podporuje vlastní ini soubory, to znamená, můžete si specifikovat veškeré direktivy, a můžete si přidávat vlastní rozšíření pro to PHPčko za předpokladu, že existuje teda skompilované pro Windows v podobě té DLL knihovny. Plně podporuje Xdebug a vzdálené debugování, to znamená, vy můžete mít aplikaci v Azure a vlastně zpětně ji pak vzdáleně debugovat, když vlastně pomocí virtuální sítě, kdy ta aplikace vlastně nevyžaduje ani to, abyste měli veřejnou IP adresu. Také tam podpora doplňků. Ten první doplněk je prostředí CUDU. To CUDU umožňuje vlastně ten continuous integration, to znamená, že třeba když vypublikujete něco na Git, tak se to automaticky nasadí a podobně. Také je tam zaintegrovaný Composer, ukážu to pak v následujícím demu, že jakmile nasadíte vlastně třeba nový projekt, tak ten Composer si automaticky stáhne potřebné knihovny a udělá to všechno za vás. Pak pokud třeba nemáte vlastní počítač a potřebujete zasáhnout do toho kódu, tak máte k dispozici Visual Studio Online, kterým vlastně můžete editovat ten kód z vašeho prohlížeče. Pak je tam taky plná podpora pro Let's Encrypt. Znáte Let's Encrypt? Tak Let's Encrypt umožňuje získávat SSL certifikáty naprosto zdarma. To znamená, vy můžete vlastně zabezpečit platným validním certifikátem a uznávaným certifikátem vaši webovou aplikaci naprosto zdarma. Ten certifikát je vydán vždycky na nějakých 90 dní a každý 60 dní se automaticky obnovuje. Ten Azure to umí vlastně zase díky tomu extensionu dělat naprosto sám. Pak je tam třeba dostupný PHP MyAdmin nebo PHP Manager, který umí převádět htaccess na webconfig. Webconfig je vlastně jakoby htaccess pro Internet Information Services ve Windowsech, nebo třeba umí přímo editovat z webového prohlížeče ten soubor PHP ini. Co se týká databází a úložiště, tak máte možnost využít hostovanou databázi MySQL od ClearDB, což je služba. Pak je tam také Azure SQL, což je vlastně Microsoft SQL hostovaný v Azure. Můžete si třeba zvolit geografickou distribuci a podobně. Pak si můžete také ve virtuálech běhat vlastní databáze, takže pokud chcete MongoDB nebo něco takového, tak si to můžete do toho virtuálu nasadit. No a také existují partnerská řešení, to znamená zase nějaké další hostované služby. Jako úložiště Azure nabízí persistentní file systém, to znamená, co nahrajete do toho file systému té websitey, tak bude dostupné ve všech instancích okamžitě. No ale pokud máte třeba geograficky distribuovanou aplikaci, to znamená máte ji ve více regionech, tak tam už ten persistentní file systém je pouze na úrovni toho regionu. To znamená, pro úložiště potřebujete použít třeba blob storage, kam vlastně můžete nahrávat jakékoliv objekty. Případně můžete použít Azure Files, což je standardní SMB úložiště. Pak můžete používat fronty, případně NoSQL storage v podobě table storage a taky Azure nabízí CDNku a vlastně ty endpointy pro CDNku jsou všude po světě.
Pro monitoring aplikace můžete využít Application Insights, který sbírá informace o té aplikaci, to znamená, můžete tu aplikaci trackovat vlastně, i když ji nesledujete, to znamená, dělá vám logy, kdy odchází HTTP požadavky, co se tam volá, může vytvořit třeba mapu té aplikace a podobně. K tomu existuje i SDKčko pro PHP, což je velmi užitečné. A ještě je tam odkaz, pak to bude i v té prezentaci, asi vypublikujeme PDFko, tak ukázková implementace v jedné aplikaci, kterou jsem napsal. Ještě je tam identita. Identita je v podobě Azure Active Directory, která vám dává přístup k 1,2 plus miliardě aktivních business uživatelů. To znamená, pokud píšete nějakou business aplikaci, tak to můžete velmi jednoduše vlastně napojit na Azure Active Directory a umožnit firmám se s tou aplikací přihlašovat. Nebo můžete třeba využít Business to Consumer scénář, což třeba využívá FC Barcelona. To znamená, oni sjednotili vlastně přihlášení přes Facebook, Google a všechno vlastně přihlašují pak ještě skrze Azure Active Directory a díky tomu mohou přistupovat vlastně k datům těch uživatelů přes stejná API. To znamená, nemusí přepisovat, že Google má jeden endpoint a Facebook má zase jiný endpoint na získání informací o uživateli a podobně. Pak to umožňuje také napojení s Microsoft účty. A knihovna existuje, zmiňuji to proto, že tu knihovnu jsem psal já, v současné době řešíme, že bude vydaná oficiálně i nejspíš za Microsoft. Tak, teď už se dostáváme konkrétně k demu. A tedy spuštění vlastně ukážu vytvoření té webové stránky v Azure a následný deploy aplikace z Gitu. Takže tady máme standardní Azure portál. V tom portále byste vytvářeli novou webovou aplikaci, takže to tady provedu. Pojmenujeme ji Nete Azure 3, jelikož už tady mám dvě existující. Vyberu skupinu prostředků. Skupina prostředků je vlastně to, jak to máte hierarchicky zorganizované. A pak si můžete vybrat hosting plán. V tom hosting plánu můžete běhat až 100 aplikací. A můžete si zvolit vlastně počet instancí, jak se ten hosting plán má škálovat. Já už tady mám jeden vytvořený, takže ho použiju. A teďka se mi na pozadí vytvoří ta webová stránka. Tak, proběhlo to v pořádku. Tady máme Nete Azure 3. Dalším krokem, který potřebuji udělat, tak chci si tam povolit PHP 7, nebo chci vlastně tu aplikaci běhat pod PHP 7. Takže zde nastavím verzi PHP, můžu jednoduše vybrat, nebo teda bych si mohl nahrát vlastní, což byla původní ukázka dema do včerejška, ale když to tady přidali takhle jednoduše, tak budeme používat toto. A ještě přidám aplikační nastavení. Ty aplikační nastavení jsou prakticky proměnné, které v té aplikaci pak jsou dostupné. Jelikož tady mám ukázku autentizace, tak zde musím zadat vlastně klientské ID, klientské tajemství, což jsou informace pro auth protokol, a ještě také connection string do úložiště v Azure, jelikož tam budeme nahrávat obrázky. Tak, teď to uložím. Teďka vlastně, co se stane, tak projde vlastně tohleto nastavení se zapíše do konfigurace té aplikace a mělo by být nedostupné. A ještě jednu věc, kterou chci, tak chci si tam přidat Composer, jelikož mám repozitář na GitHubu a samozřejmě ta aplikace má nějaké Composer balíčky, třeba Nete, má tam ještě další knihovny a ty v té aplikaci budu chtít zareferencovat a automaticky nahrát. Tak. Teďka, jakmile se nainstaluje ten Composer, což se nepovedlo, tak dáme druhou aplikaci, ať to tady před váma nemusím lámat.
Tak teďka bych ten Composer, nevím, proč se nenainstaloval, ale řekněme, je to živé demo, tak prostě něco se pokazit může. Každopádně teďka, co bych dělal dál, tak je to, že tu aplikaci chci nasadit, mám ji uloženou v GitHubu. To znamená, tady si můžu zvolit vlastně zdroj, ze kterého chci tu aplikaci nasadit. Tady vidíme, že ten zdroj vlastně může být Visual Studio, OneDrive, Dropbox nebo nějaký externí repozitář. Já chci využít GitHub. Jelikož už to mám provázané se svým účtem, tak pokud to budete dělat poprvé, tak co se stane, tak budete vyzváni k přihlášení na GitHub, dáte Azure práva číst vaše repozitáře a pak vlastně vám se tady ukáže repozitář, který tam chcete nasadit. Tak já tady mám tady vybranou automaticky master branch, kdybych měl další, tak si můžu říct. No a co se teďka stane, tak ten Azure to začne synchronizovat a začne vlastně tu aplikaci nasazovat. Takže během chvíle by se tady mělo objevit, že tu aplikaci staví a nasazuje. Tak. Já už tu aplikaci mám zase v jiném webu nasazenou, ať na to nemusíme čekat, jelikož to bude stahovat spoustu Composer balíčků. Jenom co bych ukázal, tak jenom jak to vlastně zaživa tu aplikaci nasazuje, tak ono to dělá logy toho nasazení, takže vy se pak můžete podívat v tom logu, co to třeba aktualizovalo, nebo pokud se tam něco nepovedlo, nebo pokud máte nějaké testy, tak vlastně tady vidíme, že ten Composer je aktuální, takže tam není potřeba nic aktualizovat a nic instalovat. No a teďka ta samotná aplikace, která je vlastně dostupná na webu, můžete si ji klidně všichni otevřít, pokud chcete. Tak teďka proběhlo to nasazení. Tady vidíme, že to běží pod PHPkem 7.0.5, to zná nejnovější verze PHPčka. Mám tady tlačítko na přihlášení, můžu se přihlásit. Hodím sem testovací účet. A následně jsem přihlášený do té aplikace. Ta aplikace je v nete, takže využívá se tam ta uživatelská identita. Jsou tam nějaké atributy na toho uživatele, nějaké claimy, práva, skupiny. No a já tady mám nahrané fotky a vlastně ty se tahají živě z blob storage. To znamená, nejsou uložené v tom file systému, ale jsou uložené v rámci toho objektového uložiště, takže bych sem cokoliv mohl nahrát a tady by se mi to ukázalo. Případně ještě jedna zajímavá věc je, že já tady mám ve Visual Studio otevřený ten NETE projekt. Jenom když půjdu tady třeba do té šablony na homepage a budu tam chtít něco přidat, tady přidám nějaký text a provedu commit do toho Gitu. Tak jakmile ten commit do toho GitHubu nasynchronizuji a pušnu ho tam, tak co se stane, tak ten Azure si automaticky ten commit chytne pomocí webhooku, který se nastavil na pozadí na ten repozitář a vlastně se mi nadepluje tahle ta verze na ten webový slot. To znamená teďka na pozadí, co se děje, tak zase můžu ukázat. Tak ten Azure si teďka dostal informaci od toho GitHubu, že došlo ke změně v té verzi a teďka se tu verzi bude snažit nasadit. A tady vidíme, že už tu verzi nasazuje, to znamená, jakmile ji sestaví, tak by tam měla být automaticky přidán vlastně ten nový text. Takže takhle můžete velmi zjednodušit vývoj vašich aplikací. Tak. To by bylo k demu. Máte zatím nějaké otázky? Prosím? Cena... Azure dá se využívat zadarmo, pokud... Jakoby máte, tam jsou omezení na výkon procesorů a takovéhle věci. Pokud to chcete využívat placeně, tak to začíná na 15 eurech za měsíc za jednu instanci. To znamená, pokud si dvě instance, jakoby
těch webů, tak 30 euro a podobně. A zase záleží na velikosti, můžu si zvolit počet ramky, počet procesorových jader a podobně. Tak tam jde o ty webhosting plány, to znamená, na jednom webhostingovém plánu můžu běhat až 100 aplikací. To znamená, ten webhostingový plán je prakticky serverová farma a na té farmě může běžet až 100 webových aplikací. Takže jakoby asi tímhletím způsobem. Nebo to záleží na aplikaci, na tom, jak je ta aplikace optimalizovaná, co ta aplikace dělá. Navíc ten Azure, vlastně ty aplikace běží v aplikačních půlech a funguje to tak, že vlastně když ta aplikace je nějakou delší dobu neaktivní, tak ten Azure ten aplikační půl jakoby uspí nebo ho zabije. A pak, když ta aplikace startuje znova nebo přijde další požadavek, tak ten aplikační pool musí nastartovat. Což může být občas nežádoucí, jelikož to načtení stránky trvá o něco díl, než ten aplikační pool nastartuje. Takže se tam dá povolit funkce Always On a to vlastně drží ten aplikační pool konstantně živý. Mám webhostingový plán, ve kterém mám asi 20 aplikací a běží to úplně bez problému. A je to kombinace .NET, PHP, takže jako... Zatím jsem nenarazil na nějaký jakoby limitní problém a jsou to servery, vlastně jsou to asi 3 nebo 4 instance z 1 na 3/4 giga RAM. Tak, teď už se dostáváme skoro do závěru. Zhruba 3 týdny zpátky Microsoft na Buildu 2016 oznámil podporu Beše, to znamená kompletně integrovaný vlastně Ubuntu do Windows. Což znamená to, že nemusíte využívat nějaké Hyper-V pro virtualizaci a můžete vlastně běhat Ubuntu nativně pod Windowsem. Co to, je to pouze pro vývojáře, není to jakoby standardní uživatelský scénář. K čemu je to dobré, že potřebujete vyvíjíte a chcete třeba Redis Cache, která je samozřejmě dostupná na Linuxu, tak tu Redis Cache můžu rozběhnout vlastně v tomhletom Linuxu a můžu s ní normálně pracovat, jako kdyby běžela u mě na standardní stanici počítačové. Pak zde máme vývojové nástroje, máme Visual Studio Code. Pokud používá tady z vás třeba někdo Visual Studio Code? Někdo používá Atom? Tak vlastně Atom a Visual Studio Code to mají lehce něco společného, běží ve stejném shellu, jsou psané vlastně v JavaScriptu, běží pod Node.js a Visual Studio Code je vlastně open sourceový editor od Microsoftu. Pak zde máme taky dospělé Visual Studio, které si můžete rozšířit pomocí doplňků od českých vývojářů od DevSense, doplňkem PHP Tools for Visual Studio, což vám tam přidá podporu pro IntelliSense, to znamená napovídání proměnných a takovéhle věci. A pak to umí třeba právě ten remote debugging a takovéhle věci, což je velmi zajímavé. Tak, kdybyste měli zájem o to si Azure vyzkoušet, tak mě můžete kontaktovat, můžeme vám zřídit vlastně, tak dáme vám takzvaný Azure Pass, což vám umožňuje ten Azure za měsíc po dobu jednoho měsíce se $100 vyzkoušet, nemusíte tam nikam zadávat čísla kreditky a můžete prostě v tom Azure těch $100 propálit na čemkoliv, ať už jsou to websitey nebo virtuály nebo nějaká databáze, je to naprosto volné. A tímhletím se dostáváme ke konci, takže já vám děkuju za pozornost. Pokud máte nějaké ještě dotazy, tak se prosím asi ptejte. Takhle, ten Composer vytváří komunita, takže je to komunitní doplněk. Ten Composer nepublikuje Microsoft. To znamená, je možné, že buď došlo k problému při nasazení, to znamená, zkusil bych to asi nasazovat znova, znovu ho přidat a nejspíš se přidá. Případně ten projekt je na GitHubu, takže a s tím člověkem, co ho publikuje, se znám. Myslím, že jsem do toho i přispíval, takže asi se na to určitě podívám, na tohleto. No. Včera to ještě fungovalo, takže spíš si myslím nějaká lichá vteřina nebo něco takového. A...
tak zase ty SQL databáze jako Microsoft SQL databáze běží zase v tom modelu, že se vytvoří nějaký server a v tom serveru běží nějaké databáze. To znamená, je to přirovnatelné k tomu webhostingovému plánu. To znamená, vytvořím si server v Azure, jakoby, ale jako službu, takže mám přístup jenom k těm databázím a Microsoft se stará kompletně o ten zbytek. Takže mám jakoby, mám to jako službu, že? Nebo na jednom serveru můžu mít víc databází. Ano. Tam to jsou docela výkonný stroje, no, na kterých to běží. Ty SQL databáze jsou bokem, no. Pak je ta možnost buď využívat nějaké NoSQL úložiště, to znamená ten Table Storage nebo DocumentDB, což jsou poměrně zajímavé alternativy, pokud nepotřebují prostě relační databázy. Tak v tom DocumentDB nebo v tom Table Storage se dá spousta věcí jakoby do toho přesunout. Máme prakticky aplikaci, která se chová jako OAuth server a kompletně běží na Table Storage. Vůbec nevyužívá nějakou databázi, jakoby žádný SQL tam není na pozadí. Takže dá se to řešit nějak takhle alternativně. Tak jo, jestli je to všechno, tak já vám děkuji za pozornost a jo, budu se těšit.